Jaký máte názor na elektroauta, jestli je to úsporné? Názor na elektroauta? Tak elektroauta jsou super jenom tím, že jsou nějakým způsobem jednodušší, než jsou spalovací motory. Pořád je třeba říct, že jsou asi trošku dražší než ty auta, co jezdí na benzín nebo na naftu, ale ta infrastruktura dneska těch rychlonabíjecích a nabíjacích stanic obecně, tak už je tak vyvinutá a i ty dojezdy těch aut, už jsou, ty nové Tesly už mají nějak někde přes 400 km ten dojezd, tak jsou super, ale ty elektroauta mají smysl jenom tehdy, pokud do nich budeme, pokud je budeme nabíjet elektřinou, která vznikla z nějakých obnovitelných zdrojů. Takže dokavať budeme pohánět elektromobily elektřinou, která vznikla ze spalování uhlí, tak je to vlastně nějakým způsobem to samý jako spalovací motory. Tak jo, tak děkuju. Nemáte vůbec zač?